ještě půjdete první na skok, už je ty kontroly. První pětka, která bude hrát senior, bude Řeťa, Filip Vaculík, Kuba Havlík, Kuba Mahda a další Hoš. To je ta pětka na skok, pak tam jsou na střídání lidi. Ta druhá pětka, ta potom vám to řeknu. Teďka vyzkoušet ty kontroly. Jo, to jsem já. Takže vemte si tady pro vašeho kuka. Andrej. Marko, podívej se!